velký bratr se nezjevil jen tak sám od sebe, za jeho zády na něj dává pozor jeho gigantická matka. Jejich vztah je výborný, čistá rodinná symfonie, symbiózu sil tu nenaruší žádná hádka. Kongregace oveček v zástupech každodenně na oltáře svaté dvojice dobrovolně pokládají dary. Střípky vlastních životů pro dárce zřejmě bezcené, koupí se chrámek titánu, kteří pečlivě je střeží. Hodí se jim to do krámu, tak pročítají ty spisy. Vyberou si beránka, předhodí ho davu. Ta rozvážněná bestie dostane svou oběť, pak poklidně se rozejde a je po problému. Tak funguje to zdárně, snad od počátku dějin. Krmíme vlastní popravčí a ještě jsme za to rádi. Řád se nesmí narušit, ten řád nám totiž dovolí postavit si přístřeší a pak jej dáně oplotit si.